Na první dubnovou noc si Národní divadlo Moravskoslezské připravilo pro děti již tradiční noc s Andersenem. U nás v divadle tedy probíhá podruhé, s tím, že v divadle jsme nocovali také s dětmi v rámci jedné z muzejních nocí v minulých letech, takže s nocováním dětí v divadle máme zkušenost a ten zájem je opravdu enormní, obrovský. I v průběhu tohohle týdne ještě přicházely přihlášky a zároveň některé děti bohužel onemocněly, takže jsme doplňovali z náhradníků. Máme tady dneska 20 dětí a já bych řekla, že ten zájem klidně dvakrát převýšil tu kapacitu vlastně té akce. Pro některé děti se jednalo o první odloučení od rodičů a u loučení tak ukáplo i pár slziček. Ty však byly brzo zapomenuty a děti tak spolu strávili pěkný večer plný zajímavého programu. Děti se mohou těšit na takové dobrodružství s malou mořskou vílou. Vlastně jsme v zákulisí divadla, ale nejen v zákulisí, ale také na jevišti a v hledišti a vlastně ve foaje, ve všech prostorách, které tady lze obsáhnout, tak jsme připravili takové putování příběhem malé mořské víly, takže se mohou těšit nejenom na ty hříčky, které teď vidíte za mnou, ale zároveň také se mohou těšit na přímo malou mořskou vílu, kterou bude hrát jedna z hereček Činohry, Izabela Firlová, na prince, čarodějnici a princeznu a tak dále. Takže to bude taková dobrodružná noc. Program byl velmi bohatý a my jsme se zeptali samotných dětí, na co se nejvíce těšili. To, že tady budem spát a budem dělat blbiny a budem hrát hry. Tam se nejvíc těšil na to, jak budeme spát někde jinde. Na zábavu. Na to spání, nejvíc ze všech. No, asi na ty herce a jak si s nimi budeme hrát a číst.